Čau lidi, já jsem Krmelec a tady je můj host Nix. Jak jsem sliboval, tak dneska natáčím unboxing na... Servus. Jo, čus, na tuto. Lara Croft, Temple on... Něco, hele, stálo to 500, tak jsem si to koupil, víte, tady jsou velký prachy. Tady na západních Čechách, my jsme tady tak chudí, že musíme čekat, než všechno bude mít slevu. Každý unboxing už mám prostě krabici rozbalenou. To bude tím prostě, že... Že už si to hrál. Že už jsem to hrál, ale v tomhle případě, hele, víte, že se mi podíval počítač. Oh. Prostě to nefungovalo, tohle už jsem jednou natáčel a... To se stříháš. To se stříháš. Teď ty to tam dáš. To je z gumy. Je to z nějaký gumy. Tohle to je mapa, ve které onu hru hrajete. Je to jak Lara v Egyptě. Je to tak, jo, je to v Egyptě, no. Já jsem chudý, já si to vypálím, ale proto mám Xbox 360. No jasně, no. Pálený hry. Takže za jak dlouho se dohraje taková hra přibližně? Za víkend. Za víkend? No, jo, dá se. Teda, no. To mi připomíná Mafii jedničku. A koukejme se, co je to tady odhrou. Jaký Vladan dohrál za neděli. Tak je tady knížka plná obrázků, toto jsou hlavní. Ta knížka nejde pořádně otevřít a ten obrázek Lary je přepůlený, sakra. Dementi. Kdo tohle tisknul, Čína nebo Amerika? Kdyby to tiskli Češi. Tak. Tak to vypadá jak kniha pohádek od Boženy Němcové. Vyndáš disk. Jo, vyndám disk. Pochlubíme se diskem. Nádhera, že jo? Wow, to jste ještě neviděli. Je to pro jednoho až pro 4 hráče. Zajímavé, že? Tady jsou nějaký kódy. No, tady je disk. Toto je disketa. Na druhé straně není ani škrábanec. Není nenápadně vám skrze odraz ukazuju Nixovo tvář. Není vypálená. Proto to má větší výkon. Já ani nevím, jestli na ten nový Xbox používají Blu-ray nebo stále DVDčka. Snad už Blu-ray, to by ani nešlo. Tak já děkuju Nixovi za návštěvu a prosím ho, aby neodcházel. Příští unboxing bude tady na Zaklínače. Koupil jsem ho asi před týdnem a ještě jsem ho nerozbalil. Čekám jenom, až ho budu moc natočit.